sobotu 2. srpna od 14 hodin patřil dostihový ovál ve Slušovicích všem milovníkům závodních koní a dostihového sportu. Na programu bylo hned několik cvalových rovinových dostihů a také překážkové. Hlavní dostih se běhá od cenu Zlínského kraje, je to dostih na 1200 metrů, dostih třetí kategorie a celkem běháme 9 cvalových dostihů, klusáci tu dneska nejsou a běháme celkem 9 a z toho je 7 rovinových a 2 překážkové dostihy. Celková dotace všech dostihů, které se ve Slušovicích běžely, činila v součtu 410 tisíc korun. Samozřejmě sponzorům tímto chci velmi poděkovat a výraznou měrou na celém tom pořádání vlastně se podílí Zlínský kraj díky panu hejtmanovi Mišákovi a město Slušovice. My jako město, které má na katastru dostihovou dráhu, která je svým způsobem ojedinělá v České republice, tak se snažíme vytvářet prostředí pro to, aby závodiště fungovalo, protože dostihový sport a zázemí pro dostihový sport tady v nejbližším okolí Slušovic má pořád ještě velkou sílu a chovatelů koní je tady pořád dostatek a proto nám to připadá smysluplné. Vítězem ceny Zlínského kraje se stal chemik s žokejem Šafářem, před Tozánem s jezdkyní Zuzanou Vokálovou a třetím Apriliusem s žokejem Dušanem Andrésem. V sedmém dostihu Steeple Chase čtvrté kategorie na 3300 metrů s dotací 40 000 korun vyrazilo celkem 7 koní se svými jezdci. Hned v úvodu závodu se ujal vedení Guillermo ze stáje Meridian s žokejem Josefem Sovkou, který dostih i přes dorážejícího Moskvita s žokejem Odložilem dovedl do těsného vítězství. Určitě jsem trošku strach měl, protože on je přece jenom ta taktika u těch čtyřletých startcíl. Čekal jsem, že tam někdo může přijít koncem, no, bál jsem se víceméně Pyšného Páva a samozřejmě Moskýta, protože ten měl taky celkem slušný výsledky, ale věřil jsem svýmu koni, no, když ještě na protilehlé rovině u mě nebyl nikdo úplně nalepený, tak jsem si říkal, mohlo by to vyjít. Nakonec to bylo ono, viděl jste to? Viděl jsem, že jsem tam byl o ten kousíček první, no, i když už tady 50 metrů před cílem se zdálo, že ten Moskýta už to přebere, ale Guillermo znova zabojoval, krásně. S výkonem Guillerma byl spokojen i jeho trenér František Holčák. Po vítězství vždycky dobře, v každé dostihadě je to malý nebo větší, když se vyhraje, tak je to dobré, hlavně teda pro majitele. Já to beru už jako sportovec, protože vím, že nemůžou všichni vyhrát a vím, že ty dostihy se vyvíjí tak, jak se vyvíjí prostě a někdy to sedne a někdy to nesedne, dneska je horko, tak si myslím, že některé ty koně podali hezký výkon, některé bohužel až příště. A svěřenec trenéra Holčáka bodoval i v nejvýše dotovaném dostihu odpoledne, což byla rovina druhé kategorie na 2400 metrů. Žokej Zdeňo Šmída s koněm New Attack si dojeli pro vítězství bez větších obtíží. Tady se tam dozmluvilo, že to je kůň jakoby z jiné ligy trošičku. Proč jste ho přihlásili? Určitě chtěli jsme ho zkusit i na regionálním závodišti nebo na nějakém menším závodišti. Přece jenom je to mladý koník, musí se odtrkat. Není to o tom, že bude teďka pořád vítězit, jak říkal manžel v derby, byl šestý, takže chtěli jsme zkusit i něco jiného, nějaký menší závod, nešli jsme s tím, že je to nějaká jiná liga, že teda vyhrajeme, protože jak říkám, dosti jsou o štěstí. Další dostihy letošní sezony se ve Slušovicích poběží 20. září a 28. října.